Světelný vzkaz na 15. února 2026. Shrnutí týdne, což byla vděčnost, důvěra a návrat k sobě. Tento týden jsme společně procházeli tématem vděčnosti a důvěry. Možná se to zdá jako jednoduchá slova, Ale když je začnete opravdu žít, tak dokáží změnit váš vnitřní svět. Na začátku týdne jste si připomněli, že vděčnost není jen hezký pocit. Ale že je to rozhodnutí. Rozhodnutí všimnout si toho všeho, co už máte. A ne toho, co vám chybí. Možná jste si všímali obyčejných věcí, V klidu ráno světla za oknem, nebo něčího úsměvu. a možná jste zjistili, že když se na tyto drobnosti zaměříte, tak něco ve vás změkne. Vděčnost totiž otevírá srdce. A když je srdce otevřené, tak může přijít další krok, a to je důvěra. Mluvili jsme o tom, že nemusíte znát celý plán. A že není nutné znát hned odpověď na každou otázku. A že někdy stačí udělat jen jeden malý krok, i když nevíte, kam vás přesně povede. Možná jste se tento týden v něčem rozhodovali, Možná jste něco pouštěli, anebo možná jste jen tiše přemýšleli. ale i možná jste cítili i pochybnosti. A to všechno je přirozené. Protože důvěra totiž neznamená, že nemáte strach. Ale znamená, že mu nedovolíte zastavit vás úplně. Znamená, že si řeknete, Nevím všechno, ale věřím, že jdu tím správným směrem. pak přišel den lásky. A vy jste si možná uvědomili, že láska není jen o vztazích. Ale že je to i o tom, jak se chováte sami k sobě. Jestli se kritizujete, nebo si dovolíte být lidský. Jestli si dáváte prostor odpočívat, A jestli si umíte říct, jsem taková, jaká jsem. celý tento týden byl vlastně o návratu k sobě. Ne o velkých změnách, Ani ne o tlaku. ale o jemném posunu uvnitř vás. A dnes vás chceme pozvat k jednoduchému ohlédnutí. Zeptejte se teď sami sebe. Co mi tento týden dal? Co jsem si uvědomil nebo uvědomila? Kde jsem byla k sobě laskavější než dřív? Možná vaše odpověď je malá. Ale i malé uvědomění je krokem vpřed. Růst často nevypadá dramaticky, Nevypadá jako velké rozhodnutí nebo zásadní zlom. ale někdy vypadá jako tichá změna postoje. Jako větší klid situacích, které by vás dříve rozhodily. Je to velká síla, Dnes nemusíte začínat znovu. protože už jste na cestě. Položte si ruku na srdce Hluboce se nadechněte. a při výdechu si řekněte Děkuji za to, co jsem se naučil nebo naučila. a důvěřuji všem svým dalším krokům. Nemusíte vědět dopředu, co přinese další týden. Ale stačí vědět, že máte schopnost ho zvládnout. A vděčnost vám pomůže zůstat otevření. A vaše důvěra vám pomůže jít dál. A obě tyto kvality vy už v sobě máte. Mějte krásný, nádherný nedělní den a dnes si dovolte uznat svoji cestu. I to, že někdy je pomalá, I to, že není vždy snadná. protože vy jste přesně tam, kde máte být. A každý krok, který děláte vědomě, Tak má smysl. S láskou a světlem světlo země. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte nám prosím palec nahoru, anebo nám pošlete srdíčko anebo kytičku a sdílejte a sledujte náš kanál Světlo země pro další meditace, duchovní vzkazy a inspirace. Děkujeme!